kolik otázek mi přišlo. V minulém videu jsem vás vyzvala, ať mi v komentářích necháte otázky do dalšího Q&A videa a během půl dne už mě zaplavilo přes 100 komentářů. Já je fakt zajímám. Tak jo, první otázka, která tady byla asi úplně nejčastěji, byla, kolik je mi let? Na tuhle otázku Irle nejradši odpovídám, tipni si, jo, zkus si uhodnout, kolik mi je. Ale tady to asi moc nepůjde. Myslím si, že většina z vás mě podle hlasů typují tak na 15, 16, hádám. Ale ve videu už jste mohli slyšet, že chodím do práce. Tak mi možná dáváte čerstvě 18, 19, nějak tak. Realita je ale taková, že je mi 25. Hustý, co? Kdo to čekal? Hádám, že nikdo. Na co máš alergii? Asi na nějakou plíseň, která se tvoří na podzim, na uschlých listech. A pak na prach, ale to máme asi všichni. Nikdy jsem ale žádnou alergii u sebe jakoby nezaznamenala. Můžu si užívat, když rozkvétají stromy. Ne jako můj kamarád Jindra, který má alergii na pil. To je ale krásná vůně, že, Jindro? Jindro? Proboha, co se ti stalo? Jak se má Chili? Chili, jak se máš? Kde se ptají, jak se máš? Kde to? Je horko, veď. Jo. Ahoj. Myslím, že až na to horko, tak se mají skvěle. Čilík tady už spinuje. No. Počkejte, já vám to ukážu. Čili spin? Šikulka. No, Čilíka má vytrénovanýho, Lilinku ne. No, Lili. Jak se máš, Lili? Lidi se ptali, jak se máš. Jde to? Už se Fransky zkamarádili? Jo. Ano, už jsou kámoši a více o tom rozmluvím ve speciálním videu o Lily, ať má taky svoje video jako Chili. O Chilíkovi jsem natočila tohoto special video, můžete to vidět v pravém horním rohu, tak nahoře, tady na něj kliknete. Jinak už si spolu hrajou, spinkají v pelíšku a tak, akorát si ještě nečistí kožíšky. Chili se vždy snaží třeba Lilince trošku jako mít kožíšek, ale ona nechce, ona je taková ještě trošku jako odtažitá, no prostě ženská chce čas. Pak je tady další otázka, která se hodně opakovala, a to je, proč jsem začala dělat YouTube. Proč jsem začala dělat YouTube, animace, jak jsem se k tomu dostala a tak. No, já maluju. A dřív jsem svoje práce hodně sdílela všude možně. Takže zkušenosti s YouTube mám. Tvořím na něm už asi 7 let, jo, což je docela doba. Přijde mi, že s příchodem AI hodně opadl zájem o klasické ilustrátory nebo i o tutoriály, jak třeba co nakreslit. Chtěla jsem zkusit něco nového a to by třeba mohlo mít větší zájem než obrázky. Plus moji přátelé ví, že mám hromadu skvělých příběhů, které ráda vyprávím. Tak jsem to tak nějak jako spojila všechno dohromady a vznikl z toho tenhle ten kanál. Dělat tenhle YouTube nebylo, že bych si jako řekla, wow, teď to udělám, teď se k tomu odhodlám a budu dělat YouTube. Ne, přišlo to úplně přirozeně. Vlastně jsem nad tím ani tak nějak jako nepřemýšlela. Zkusila jsem to a vyšlo to. Zjistila jsem, že mě to mega baví a tuhle postavičku jsem si mega zamilovala a mám velký plány do budoucna. A za to vám patří mega dík, protože to, co mě nejvíc motivuje, je váš zájem a vaše podpora. Děkuju. Jakou hudbu posloucháš a hraješ hry? Hudbu. Takový folk, jsem tam nightcore, country, nemám vybraný styl. Jinak nejsem koncertový člověk, jo, takže jsem byla jen na málo koncertech. Naposledy na Vesně, pak na Imagine Dragons, ale jinak to je vše, nechodím. Jsem nejradši doma. A hry? Hraju hry, no jasně, že hraju hry. Hraju všechno možný. Assassin's Creed, Red Dead Redemption, Final Fantasy, Skyrim, který fakt miluju. Na simících jsem utopila mnoho hodin, to samý na Minecraftu. S přáteli jsme hrávali Repo, Paladins, Lolko. Hele, prostě fakt všechno hraju. Naposledy jsem hrála tyhle 3 hry, které můžu jedině doporučit. Jsou skvělý. Jsi z Moravy? Ne, jsem z Plzně. Jakou fresku máš radši? To nejde říct, to kdybyste se zeptali rodičů, tak taky řeknou, že vás mají rádi stejně. Doufám. Jo, když se zeptáte dětí, tak ty už řeknou, že třeba maminku nebo tatínka, jo. Ale rodiče to takhle neřeknou nikdy. Já je mám fakt ráda stejně. Tím, že Chiliho mám od miminka, tak máme takový prohlubenější vztah. Je rozmazlený a závislý. Ale to neznamená, že bych Lilinku měla méně ráda. Je to moje princezna. Jaké máš vybavení? Tady tohle? Jo. Počítač, nějaký světla, webku, mikrofon, grafický tablet XP Pen 13 Pro. Přemýšlím, co všem se dá brát jako vybavení. Maluju v programu, který se jmenuje Medibank Paint Pro. Dřív býval zadarmo, ale teď už jako za ně chtějí prachy, to je škoda. Ale jinak můžu doporučit taky Krytu, která je fajn.
lidi v ní i hodně třeba animujou. A program, ve který animuju a je free, se jmenuje DaVinci. Tam dělám nějaký lehčí animace a na ty těžší už mám After Effects. Jak se máš? Díky vám, skvěle. S jakým členem československé YouTube scény bys nejradši kolaborovala? Já nevím, já jsem takový samotář, co se jede to svý, no. Ale asi se vyloženě žádný kolaborací nebráním, ale rozhodně nebudu první, kdo s tím přijde, to spíš jedině, že by se zeptal někdo mě a já byla jakože, OK, ale jinak já sama s těma nápadama asi nepřijdu. Jak dlouho ti trvá udělat video? Většinou přes měsíc, jako záleží na jak dlouho se mi k tomu podaří o volnu sednout. Když jsou složitější příběhy s animacemi, tak to trvá díl. A když jde jen o nějaký jednoduchý pokec, tak i o dost jako dřív to stínu. Třeba doufám, že tohleto video vyjde tak jako za ten měsíc a nebudete muset čekat díl. Jinak upřímně se bojím, že prostě nezvládnu víc jak jedno video měsíčně, to asi nedám. Používáš nějaký úpravy hlasu? Ne, to, co slyšíte, jsem já a nic než já. Mikrofon, co mám, není úplně nejkvalitnější, ale kamarádi říkají, že s ním jako stejně jako v IRL, tak asi je to dobrý. Jak vlastně vzniklo jméno Vička? Líbí se mi a chtěl bych to vědět. Já mám ráda přírodu. Bylinky. Jo, takový to jako duševno. A moje jméno vzniklo od slova Vika. Zjednodušeně a ve zkratce, jo, fakt jako hodně zjednodušeně. Viky se ve staré době zajímali o léčitelství, bylinky, sílu přírody a obyvatelé je označovali za čarodějnice. Nechci, abyste se o mě mysleli, že jsem nějaký fanatik, jo, ale zajímám se o věci s tímhle prostě spojené a napadlo mě to. Jak se tvé frecky chovají za přítomnosti cizího člověka? Lily úplně v pohodě. Lily mi přijde, že má všechno tak nějak jedno, to je taková přizpůsobivá. Včera mi trochu pokousal sestru, ale jinak dobrý. To bylo ještě mládě, jo, takže teď si myslím, že už by to bylo úplně v pohodě. A včera jsem dokonce byla na jedné frečí výstavě a moje fretka byla prý jedna z těch nejpřítulnějších, jo. Mám ho hodně vymazlenýho. Ufínal cizím lidem v náruči a byl úplně v chillu. Chápete? V chillu. Máte nějaké kytky? V 18 letech jsem zasadila citron a už je pomalu větší jak já. Musím ho zastříhávat, aby se dal přenášet. Ale jinak mám svůj strom a pak sezóně vždy bylinky. Bazalku, bažitku, rozmarín a tak. Máš ráda jiné zvířata než fretku? No jasně, já jsem zvířecí typ. Miluju všechna zvířata až na opice. Ty moc jako nemusím, no. Čím víc se podobají lidem, tak tím méně se mi líbí. Jaký je tvůj nejpovedenější obraz? No, zamyslím se. Nechci, aby to vypadalo egoisticky, ale mám jich víc, protože se nemůžu rozhodnout, který prostě je ten jako nejlepší. Co myslíte vy? Jaký se vám líbí nejvíc? Do komentářů mi napište nejlepší obraz, dvojtečka a číslo, který u něho je. Jo a koukejte, tenhle jsem dokonce zanimovala. Dobrý, co? Jinak kdybyste chtěli vidět víc mých výtvorů, tak jsou všechny na Instagramu. Bude někdy merch? Merch určitě bude, jen ne hned, ale můžete se na něj těšit. Máš psa? Ne. V jakém městě nebo vesnici bydlíš? Jsem z Plzně, ale bydlím v Praze. Jak jsi vymyslela postavu, kterou animuješ, nebo takhle podobně vypadáš? Takhle nějak vypadám. No, takže tak nějak vlastně stejně. Mám stejnou čepku, stejnou mikinu. A mám tady ještě jednu otázku a to je, jak se jmenuju. Jako reálným jménem. Jmenuji se... Mě. Jaké youtuberky sleduješ? No já jsem spíš na streamery. Sjíždím Fettyho, Hajzeta, od youtuberů fakt asi nikoho moc jako nesleduju. Jakoby vím, že existují, jo, jako vím, že tady jsou, ale nějaké fakt jako nesleduju. Jak vypadá tvůj workflow? Tvoje disciplína v rámci kresby? Máš v tom nějakou rutinu? Nebo prostě sedneš a kreslíš, když se ti to hodí? To je hezká otázka. Pokud jde o kresbu, tak tu jsem teď hodně upozadila. Ale dřív jsem fungovala tak, že během toho, co jsem chodila do školy, tak jsem ve škole prostě přemýšlela, jako co budu malovat, že přijdu domů. A těšila jsem se. Měla jsem hodně nápadů, co a jak tvořit. Jak jsem začala chodit do práce, tak už jsem nemalovala nějak jako hodně aktivně, ale furt to bylo skoro každý den. Někdy jsem měla hrací maraton, jo, že jsem třeba jako týden nemalovala, jenom jsem hrála nějakou hru, protože prostě mě to chytlo. Teď, jak jsem začala dělat YouTube, maluju minimálně a veškerý volný čas dávám do fretek a do videí, které zabírají dost času. Kdyby to šlo, sázím vám sem ty videa častěji, jo? A akorát to moc nejde, zabírá to fakt jako dost času. U malování už jen sednu, jak se mi to hodí, a u videí mám vyloženě už jako disciplínu, no. Chodím do práce, takže někdy je času míň, někdy víc. Když je toho času míň, fretky jsou priorita, takže se věnuju jim a když jdou spát, snažím se na videu udělat aspoň nějaký malý kus práce.
Když mám volný den, vstávám už třeba v 6 ráno, zařídím si vše okolo a snažím se na tom prostě dělat co nejvíc hodin. Mám velkou výhodu, že já makám na něčem, co mě doopravdy baví, takže to jde samo. Zeptám se, máš ráda anime? Ve svých školských letech já byla správnej otaku. Jela jsem i takovou tu lehčí anime japonštinu. Uměla jsem se podepsat, napočítat japonsky do 10 a tak. Mám ráda anime. Anime je fajn. Akorát už na ně nekoukám, takže co se novějších kousků týče, tak už jako vím, že existujou, ale neviděla jsem je. Jakou bys chtěla mít super schopnost? Neviditelnost. Třeba bych nechtěla vědět, co si lidi myslí a tak, to už mi přijde docela jako děsivý. Ale teleportace nebo neviditelnost by se mi hodila. Přítel nebo Fredka? No tak, Vičko. Vičko, zatáhni za topáku. Tady jsem, Vičko. Vičko? Vičko? Jaké je tvoje oblíbené roční období a proč? Podzim. Podzim a jaro. Zimu mám taky ráda. Jinak plánuju dělat video, proč nesnáším léto, jo. Tak se máte na co těšit. Podzim a jaro miluju, protože to nejsou extrémy. A zima mi taky nevadí, protože se u ní aspoň dobře hrají náročné hry. Počítač se mi tolik nepřehřívá, takže je to fajn. Víte, můžu se zabalit do deky, pít čaj. Je to takové cozy. Zatímco léto, to nemáš kam utéct. Máte klimatizaci? Ne. Budeš v budoucnu pouštět ven i videa původně jen pro členy? Nemám to v plánu. Zatím jste u mě mohli vidět, že členové mají videa akorát o pár dnů dřív. Ale už třeba teď dostali členové tohle video nejen dřív, ale i s bonusem na konci, který vy neuvidíte, dokud nebudete členi. A to přesně podporovatele. Je to proto, že jsem moc vděčná za to, že si mě někteří předplácíte a ráda bych těm lidem fakt jako dala dobré odměny. A kdybych je pak zveřejnila všem, ztratilo by to význam. Bylo by to takový, Takže takový ty víc osobnější věci, co nechci, aby vědělo hodně lidí, budu dávat jenom pro členy. Proč to trvá věčnost, než natočíš video? Já vím. Věřte, že vždy, když to jde, vrazím si do zadku vrtuly a snažím se jet, co to jde. Tohle video by mělo vyjít docela zavčasu, protože tu nebudu žádné složitější animace, tak doufám, že jsme to povedlo. Jo. Teď, jak mluvím, tak teprve edituju, takže Bůh ví, jak to dopadne, ale doufám, že vy na to koukáte po měsíci a ne třeba po měsíci a půl. Sleduješ nějaké sporty a pokud ano, tak jaký, jakému týmu fandíš a tak? Nesleduju. Podobně jako filmy a seriály, jsem v tom trochu taková nudná. Jsi pejskař nebo kočičkář? To je těžký. Já nevím. Já fakt nevím, já mám ráda jako kočky, tak psy. Pokud by si se stala zvířetem, jaké by to bylo? Fredka. Prý máme hodně věcí společného, akorát nesmrdím, jo? To jediný společného nemáme. Patří podle tebe ananas na pizzu nebo ne? Hele, já si párkrát objednala Havaj, jo. Takže ananas na pizzu asi patří. Ale je pravda, že jsem ten ananas pak sundala a jedla tu pizzu bez něj. Ale chutnal mi ten lehký nádech ananasu, ten byl fajn. Sportuješ nebo sportovala jsi, když jsi byla mladší? Dřív jsem chodila plavat. Pak jsem asi 5 let dělala aikido. Teď jsem se k tomu snažila vrátit, ale moc tam jako nedocházím, protože místo toho radši dělám videa nebo maluju. A taky chodím do fitka, nevím, jestli se to dá brát jako sport, ale chodím i do fitka. Co plánuješ na léto? Neumřít! Vydat video, proč nesnáším léto a neumřít. Čeho se bojíš? Že se něco stane lidem, které mám ráda. Jinak pavouků se nebojím, výšek se nebojím. Já nevím. Jo, už vím! Bojím se, že zapomenete dát like a odběr. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička? Poslouchám sem tam toto. Co děláš za práci? Dřív jsem byla zubní laborant, pak dělala sestřičku v ortodoncii a teď je to tajný. Jaké máš zájmy? Maluju, starám se o fretky, trochu zahraničím, hraju hry, chodím do fitka, dělám art, videa, jsem tam ráda i vařím, jsou tak jako různý. Máš sourozence? Mladší sestru. Kdo byl tvoje největší inspirace? Tady. Chtěla bys někdy streamovat jako VTuber? Některé streamy už mám za sebou, ale ne jako VTuber. Tady plánuju streamy taky, ale asi vše na jsem v OBSku, takže se máte na co těšit, streamy budou. Máš nějaké kreslící techniky? Nějakou asi jo, ale říkám tomu prostě Vička styl. Udělám si sketch, pak různé barvy rozdělím do vrstev a pak postupně maluju dál. Jak to děláš, že jsi dosáhla 10 000 odběratelů za tak krátkou dobu? Netuším, stalo se zázrak. Kdybyste měli nějaké otázky, pište mi je do komentářů.
Na všechno se snažím odpovídat. Je možné, že nějaké vaše otázky se tam nedostaly, bylo to fakt hromadu, takže se fakt nebojte psát, já se na to pokusím odpovídat. Poprosím vás o like, odběr a taky o zviditelnění. Minule jste video díky zviditelnění vyhoupli až na 8. místo v žebříčku, jste skvělí, děkuju. Já moc děkuji svým členům, kteří mi dělají radost. Děkuji vám moc, jste skvělí. A uvidíme se u dalšího videa. Čau!